Lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dneska je takový odpočinkový den. Vzal jsem si dovolenou, protože jsem potřeboval odvést auto do servisu a čekám, až bude hotový. Protože mám několik hodin čas, tak jsme tady vyrazili do okolí, do lesa s pejskem, s tím, že máme co jíst, máme co pít. A vzal jsem nějaký nože, když už tady budu jakoby lelkovat, takže udělám nějakou údržbu, otřuje a obtáhnu na prkínku s kůží a s brusnou pastou. Teď mám nataženou hamaku, jsme po svačině a jdu ty nožíky naostřit. Každopádně je takový počasí, fouká, je kolem 1 stupně, 1 až 2 stupně nad nulou. Ráno poprchalo, teď jako přestalo, takže je to pohoda, jinak bych hamaku nenatahoval. Ale je takový lezavo, fakt jako je frišno. Jsme byli na kraji lesa, tam to bylo celkem hezký, ale problém byl ten, že jsme blízko u Plzně, je tady brutální hluk z dálnice, i když je x kilometrů daleko, tak prostě jak ten vítr z toho fouká, tak to jde sem. A nějak jsem si, člověče, jako na to odvyknu, na takovýhle rechot. Fakt jako je to necelý 2 měsíce, co bydlíme na samotě u lesa. A musím říct, že jsme hodně rychle vypadli právě z toho kraje lesa, zhruba kilometr do středu, i když tady taky už za náma je zase kraj lesa, ale směrem do polí. A říkal jsem si, natočím tohleto video i jako na pohodu, ale maximálně si udělám kávu, já jsem nějaký plnej, dal jsem si klobanu a tak. A pes taky poje, teďka se hraje s kostí. No a já se vrhnu na ty nože, pak si udělám kávu a uvidíme, no. Měli jsme mít asi 5 hodin času, tak se tady potom ještě půjdeme projít, aby jsme nezmrzli, protože když se člověk nehejbe, tak kolem té nuly velice, velice rychle vychladne. To je vše. Možná ještě budu mít nějaký proslov, ale spíš ne. Udějte si kávu a já se budu snažit tam pár záběrů
natočit, aby z toho bylo smysluplné video. Díky za pozornost, za váš čas a u příštího videa. Ahoj. Tady hlíže. Tak a cože to tady mám za nožíky? Mám tady moru v uhlíkovce, takový ten obyčejný pracovní nožík, který myslím, že je to 2021 model. Byla nerezovka a uhlíkovka a měli jenom prohozen barvy té střenky a pouzdra. Pak tu mám Brisu Hikera. Teď jsem na to dodělával recenzi, tak se můžete podívat na kanál Jubobuš Kravček Republic, kde ta recenze vyjde. Pak tu mám starýho kompaniona, ten je z auta teda, ale říkal jsem si, když už, oni jsou vlastně oba dva z auta, tenhle ten mám vzadu, tenhle ten mám vepředu, a říkal jsem si, když už jdu, tak jsem to vyndal z toho autáku a naostřím to, kdyby bylo potřeba. Na sváču je tady Eci od Tomáše Bézra, můžete najít taky na e-shopu Bushcraft Shopu. No a potom tenhle ten, tahle ta řezivá finka, která ani nepotřebuje obtahovat, protože ostrá dost, ale budu si hrát, tak proč ne, s březovou ručkou. Tu jsem dostal, myslím, že před dvouma rokama na výstavě Příbrami od jednoho mého fanouška. No a mám tady dlouhý obtahovací prkno s kůží hrubou a druhou taky hrubou, s tím, že tady je nanesená zelená brusná pasta a tady je to jenom naolejovan na takovýto finále. A na ty menší nožíky a tak tady mám ještě s červenou pastou, že ono to nevypadá jako červen, a hladkou kůži fakt jako na ten finish na prchínku takovým malým cestovním, který taky můžete najít na Bushcraft Shopu. No a já si tady, tam si tady našel místo, kde si to pěkně opřu. Pustíme se do kompaniona. Ne, ten by potřeboval. Má zoubek, ale já si myslím, že kašek to bude na té pastě. Pohodě. Většinou dělám nějakých 5 až 10 tahů tam a 5-10 tahů zpátky, aby to bylo symetricky broušen. A věnuju se potom zvlášť pičce a tady tomu zápatí, zánoží. Tady. Normálně já to doma čas nemám, tak teď si tady s tím můžu třeba hoďku hrát. Na téhle moře obyčejní za 2 kila, 3 kila. Miluju to, že se dá, je uhlíkovka, jo. Nevím, jestli to uvidíte tady na té obyčejné kameře. Ale mrkněte na to, na ten Skandy. To je prostě jak zrcadlo. Jo. Já nevím, jestli to vidíte, no. A nejenom, že je to jak zrcadlo, ale hele, jsem schopný udělat chlupatý dřívko i na svém nechtu. Za chvilku bude test. Brutální test. Tohle mi baví prostě.
autě. Sedni. A zůstaň. Tam si. Všechno máš, jídlo máš, pití máš, mě máš, zimu máš, stejně pískáš. Kámo, tady je bahno. Nás to vedeš. Pojď tady doprava. Hele. Třeba tady je to vyšlapaná dálnice. Masakr. Kamaráde. Tady se nedostanem. Kámo, tohle jsme si naběhli. Už tamhle vzadu je brod. Pojď. Nepít to, tady musím jako král Šumavy. Na suchý, šlapej na suchý, makovče. Zase mi kvůli teda. Já napadlo, že se tam dá přejít. Okay. Tak tady můstek. Tady čistička. Pojďte smrát. A tamhle měla už nějaká cestezka, takže tamhle někde by měla být ta, ten můstek. Pojď, Luky, jdeme dál. Jo. Vidíte, to vypadá ideálně. V mapě, ale... Jo. Smrdlavý Vypernický potok. Tady mají nakrmeno ostrostřelci. Tady to je 20 metrů, a to je 30 metrů. Hlavu zdar. Odhad, že budeme muset dojít až do Tlučín, aby jsme přešli. Jsme v levej Vyprnický potok. Vidíme, to smrdí jistý kamery. Jo, tak teď se předvej, Luky. Ty tohle to nemáš rád. Tak to jsem zvědavý, jak to přiťapíš.
halu. Ty jsi tak šikovný. Nikde jsi nechtěl, na to stoupnu na rohošku a tak. A tady jsi šikovný. Pozor na drápky. Jdeš. Pomalinko. Pomalý první. Ty jsi dobrý. Tak vidíš. Tuhle značku jsem ještě neviděl. Nesmí se tu házet, odpadky jezdí na motorce, autem a na koni. A můžeš tady běhat, chodit s batohem a s holí, ale já mám jenom batoh. Nevadí, opatřil si hůl. Chodit s trkovejma a tohle. Ty sem nemůžeš. Ty tady budu muset nechat. Nejsi tam. Ale pojď, ještě to přejede. Jdeme sem sednout. Dáme si vodu, granulky, jo? Takže co, že jsme to obešli? Moc ne. Šli jsme tudy. A teď půjdeme tady nahoru, po Finajlovým až k hřebečku a pak zpátky na Vyprnic. Udlo. Já vím. Dostaneš napít a dostaneš granulky, ano? Chci sednout? Božohodová celta. Boží a hodová celta. Co bych chtěl?